Pojď ke mně. Evelino, pojď ke mně. Pojď. Přijedeš kocoura. Ne, nepodváděj. Pojď. Pozor, pozor na nožičku. To nebylo fér, veď maminko. To nebylo fér. To nebylo fér, já jsem spadla. A já jsem nechtěla spadnout. Počkej. Tak. Postavit. Evelino, pojď ke mně. Pojď ke mně. Pojď. Nepodváděj, poběž. Zas přijedeš kocoura. Pojď, já chci natočit, jak už umíš chodit a ty furt něco stekáš. Evelino, pojď. Medvěda, pojď. Medvěda, pojď. Evelinko, pojď ke mně. Pojď sem. Pojď sem. Evelino, pojď mi dát pusinku. Evelino, pusinku. Pojď, pusinku dáme. No, pusinku. Tak, dáme pusinku. Dáme pusinku. Tak ukaž. Pusinku. No jo. Na pusinku telefon bych chtěla, veď? Tak co bude s tou pusinkou? Jo.